Slovan Liberec si dneska připsal druhou výhru na domácím trávníku, a to když porazil Sigma Olomouc 2-0. Pane Kozle, budete dnes své svěřence pouze chválit? No tak dneska je pochválím, protože ten cíl byl splněný. Vyhráli jsme, dali jsme dva góly, ten první si myslím moc hezký. A samozřejmě nějaké chyby v té hře jsou pořád, to si zhodnotíme, takže za to je třeba za všechno chválit nebudu, ale jako v podstatě samozřejmě ta spokojenost převládá. Měli jste výborný vstup do utkání, hodně sebevědomý výkon směrem dopředu. Apeloval jste na hráče, aby věřili tomu, že jim to přinese ovoce, když takhle budou hrát? Ne, já si myslím, že hráči tomu sami věří, že vědí, že můžeme hrát dobře, že jsme schopní kombinovat, že jsme schopní prostě být nebezpeční. Jsem rád, dneska jsem udělal vlastně dvě změny na těch ofenzivních postech a oba dva hráči dali gól a hráli velmi dobře, takže to jsem za to rád. Dali jste dva góly a zároveň žádný neinkasovali. Milan Knobloch, to vypadalo, že by nedostal gól, ani kdyby se hrálo ještě jednou utkání navíc. Ne, tak samozřejmě víme, že Sigma měla šance vlastně první půli dvě, i když jedna byla taková spíš smolná z naší strany, jak se tam soupeř dostal, ale i tady v druhé půli vlastně jak chytil tou nohou. Takže když chcete vyhrát, tak chcete být úspěšní proti silným týmu, musíte mít i dobrýho golmana, a to se dneska potvrdilo. Jusuf dneska nastoupil v základu, dal gól, měl velký podíl i na té první brance, kde odtáhl jednoho z hráčů. Ukázal dnes, že když je fit a je vlastně v pohodě, že může být rozdílovým hráčem? Tak já si myslím, že to jsou rozdíloví hráči i Míňo Stoch, a jsem rád, že Jusufovi to dneska vyšlo, hrál poprvé v základní sestavě. Víme, co už otrénoval a už kolik byl schopný, a vydržel dneska 60-65 minut v tempu, a za to jsem rád a za ten jeho výkon samozřejmě taky. Děkuju za hodnocení a nechte si užívat fandění fanoušku. Díky, nashledanou.